malý Honzík z Otrokovic se stal letošním prvním dítětem ve Zlínském kraji. Obchvat Otrokovic je od nového roku sjízdný zdarma. A 12. a 13. ledna se uskuteční první kolo prezidentských voleb. Dobrý den, vítám vás u prvního zpravodajství televize Otrokovice v roce 2018. První miminko Zlínského kraje letošního roku je z Otrokovic. Malý Honzík se narodil 40 minut po půlnoci ve zlínské porodnici. Maminka i tatínek jsou v pořádku a na Honzíka už se těší i jeho sestra Adélka. Toto je pro maminku a tady pro bráchu. A toto je pro tebe, aby ti nebylo... První krajské miminko se jmenuje Jan Krkoška, je z Otrokovic, váží 4020 gramů, měří 52 cm a narodil se 44 minut po půlnoci. Honzíka i maminku přišel do porodnice pozdravit také hejtman Zlínského kraje Jiří Čunek. Cesta na svět přitom trvala Honzíkovi rekordně krátkou dobu. Dobře a rychle. Všechno proběhlo naprosto v pořádku, bez komplikací a personál byl úžasný, takže jsme to zvládli jak já, tak teda synek, za což jsem moc ráda, že to tak celé proběhlo. No, asi 3 minuty po půlnoci jsme vyjížděli z Otrokovic a tady jsme razili na parkovišti, bylo 16 minut po půlnoci. No. Bylo to příjemné v tom, že byly prázdné cesty, prázdné silnice, a takže se opravdu dalo jet nad limit. Rychlostní, já znovu říkám, no já jenom doufám, že budou na úřadech trošku schovývaví a že to nebude mít nějaké negativní důsledky na moje body. Nový rok přinesl také radostnou zprávu pro město Otrokovice. To získalo od Zlínského kraje dotaci na rekonstrukci sportovní haly ve výši 7,5 milionu korun. První středu v roce se také přímo na stavbě uskutečnil další kontrolní den. Samozřejmě stavba hodně pokročila od naší poslední návštěvy. V této chvíli jsme ve stádiu, kdy jsou realizovány všechny podkladové vrstvy na ploše pod Konipur. Je tam hodně prostě vody a potřeba topit, což se děje, a vlastně čekat na to, až vlhkost poklesne na míru, kdy bude možno realizovat vylítí povrchu finálního, čili Konipuru. Samozřejmě naše otázky také směřovaly, kdy bude moci město využívat této plochy. Bylo nám řečeno, že je to hodně odvislé od počasí, od rychlosti vysychání právě stavby. Nicméně pracovně je možno sdělit, že koncem března by mohla být celá stavba dokončena, nicméně duben je ještě nastaven pro to, aby se odstraňovaly vady, které teprve možná se vyskytnou po této realizaci. Takže sportovci se v podstatě by mohli v květnu, v červnu už začít sportovat tady v tomto zařízení. Tady ta podlaha, to je souvrství několika vrstev, kdy ta základní vrstva je z anhydritu. To znamená, je to jakási sádrová vrstva, která samozřejmě dlouhodobě zraje, má tendence do sebe i natahovat vlhkost zpátky, to znamená, je náročná na provedení a na klimatické podmínky, kdy se provádí. To znamená, pokud ji provádíme v tomto období, musíme tady topit, musíme větrat, aby ta vlhkost, která se z té podlahy dostává, která z ní uniká, tak aby v podstatě se vyvětrala a nevracela se zpátky. To znamená, to je to prodloužení toho termínu tady této stavby, to je to prodloužení z důvodu té podlahy, protože původně měla být prakticky obyčejná klasická dřevěná podlaha s palubkama, kterou je možné poskládat v podstatě kdykoliv. A na tady tuhle vrstvu, na tady tu anhydritovou vrstvu, bude následovat potom vrstva koniporu, což je polyuretanový materiál, který je odolný i vůči tretrám, které se používají v halách atletických. To znamená, je to velmi odolná, velmi pružná a velmi pohodlná a dobrá podlaha pro v
podstatě jak atlety, tak následně ostatní sporty, které tady budou. Je to v dnešní době běžná technologie, která se používá pro sportovní haly? Je to technologie, která se běžně používá, nicméně ten materiál, který je tady použitý, tak je opravdu na evropské úrovni, tak aby tady mohly probíhat i ty vyšší soutěže, to znamená, je to zahraniční materiál, který se u nás nevyrábí, který se musí dovážet, myslím, že to je německý materiál. 12. a 13. ledna se uskuteční první kolo voleb nového prezidenta České republiky. Lidé už by měli mít také v poštovních schránkách volební lístky. O bližší informace o volbách jsme proto požádali přímo na Otrokovické radnici. 12. a 13. ledna nám proběhne první kolo volby prezidenta republiky. V případě druhého kola proběhne o 14 dní později 26. a 27. ledna. V tuto chvíli probíhá roznáška hlasovacích lístků. Volič z obálky doručovací zjistí, kde má volební místnost, ta se řídí místem trvalého pobytu voliče. V Otrokovicích máme 13 volebních okrsků a každý volič je zapsán v jednom z těchto okrsků. Součástí hlasovacích lístků je informace o způsobu hlasování, kterou doporučujeme, aby si voliči nastudovali. Je tam uvedeno vše potřebné k tomu, aby zvládli systém hlasování, když myslím si, že volba prezidenta je jednou z těch jednodušších forem hlasování. Z 9 hlasovacích lístků volič vybere jeden, který nijak neoznačuje, vloží jej do úřední obálky, kterou obdrží ve volební místnosti od okrskové volební komise. Je vhodné upozornit na to, že volič po té, co se dostaví do volební místnosti, musí prokázat svoji totožnost a to prokáže občanským průkazem nebo cestovním pasem. V případě, že volič neprokáže svou totožnost platným dokladem, tak je zde možnost navštívit náš úřad, kde budeme mít službu a požádat o vydání občanského průkazu, takzvaného blesku. Nicméně je potřeba, aby sebou vzal dvě dokladové fotografie. Tady není možné udělat občanský průkaz tou běžnou formou, protože tam se data posílají do centrální tiskárny a my tady tenhle ten občanský průkaz typu bles vydáváme přímo na úřadě. Nevíte, co s vyjetým olejem nebo s olejem z domácnosti? Stále více lidí totiž vylévá spotřebovaný olej do odpadu a ucpává tak kanalizaci. Přitom řešení je jednoduché. Stačí navštívit sběrný dvůr. Takovým drobným příspěvkem k ekologickému nakládání s odpady je zavedení sběru využitých nebo použitých potravinářských olejů, což jsou oleje hlavně z fritovacích zařízení. Doposud v podstatě většina občanů tyto oleje vylévala do kanalizace, což samozřejmě je špatně, protože oleje zanášejí tu kanalizační infrastrukturu. Proto jsme zavedli sběr těchto potravinářských olejů a je to tím způsobem, že ve všech sběrných dvorech jsou umístěny plastové kontejnery. To znamená, na 15 místech ve městě mají občané možnost tyto oleje ukládá do těchto kontejnerů, to znamená, že doma člověk sleje oleje do nějaké pedlahve nebo podobné plastové nádoby a na tom sběrném dvoře to odevzdá. Kromě sběrných dvorů samozřejmě sbíráme tyto oleje i ve školských zařízeních města. No a jak tyto odpady dále končí, my je odevzdáváme specializované firmě, která je v podstatě zpracovává a používají se jako biologický přídavek do motorové nafty. Čili to je typický případ recyklace, kdy odpad se stává surovinou. A na závěr jedna aktuální zpráva. Přestože už asi každý řidič ví, že Otrokovický obchvat, respektive jeho z poloviny dostavěná část, je už sjízdný bez poplatku, připomínáme tento fakt ještě jednou. Takže řidiči a řidičky, od nového roku můžete po obchvatu Otrokovic jezdit zdarma. Samozřejmě to všichni zaznamenali, že máme od 1.1.2018 tu severovýchodní část obchvatu bez poplatku, takže je to dobrá zpráva. Jsem rád, že pan ministr držel slovo a tímto prosím, aby všichni tento obchvat využívali, ať už co jedou z Baťova do Zlína, z okolních měst, ze Zlína jedou na Baťov, pokračují do okolních měst, aby ten obchvat opravdu využívali, protože uleví centru a musíme říct, že už za ty první 3-4 dny je ten úbytek tady vlastně v centru města těch aut poznat. Opravdu zafungovalo
a tě se těšíme, až bude dokončena ta jihovýchodní část, která podstatně daleko lépe uleví tomu centru města. To je ode mě vše. Za celý kolektiv televize Otrokovice přeji všem hodně štěstí, zdraví a pohody v letošním roce. Na viděnou.